On byl skutečně Verichův dvorní scénárista v tom smyslu, že oni měli podobný zázemí, pokud jde o četbu, pokud jde o smysl pro humor a tak dále. A můj otec jako scénárista byl velice dobrý fabulátor. A taky ve chvíli, kdy se od něj začaly žádat vlastně pohádky, tak já mám dojem, nebo jsem si tím jistá, že on to vzal velice z gruntu a začal se zajímat vůbec o lidovou slovesnost, takže nashromáždil takovou docela slušnou kolekci všelijakých těch sběratelů národních pohádek a tak dále, protože to je samozřejmě to sůl na zlato, taková pohádka, která se vyskytuje v mnoha kulturách a člověk nikdy neví, ve který ty variaci narazí na zajímavý motiv.